Dobrý den. Začínající schůze poslanecké sněmovny má na svém programu mimo jiné návrh ústavního zákona, který mění ústavu v tom smyslu, že se zavádí přímá volba prezidenta republiky. Chtěl bych zdůraznit, že sociální demokracie dlouhodobě podporuje přímou volbu. V minulosti opakovaně navrhla ústavní zákon, který přímou volbu prezidenta zaváděl naposledy na počátku tohoto volebního období poslanecké sněmovny. Poslední návrh zákona byl jednomyslně poslanci všech tří koaličních stran zamítnut. Nyní tedy máme na stole vládní návrh ústavního zákona na stejné téma a chtěl bych zdůraznit, že vláda se zde zachovala podobně jako v celé řadě jiných případů. Je všeobecně známo, že ústavní zákon musí být schválen ústavní většinou v obou komorách parlamentu. Vláda přesto se nepokusila o kompromisní návrh, o dohodu v této věci a zase bez dohody s opozicí tady předkládá svoji představu ústavní změny. Jak jsem říkal, přímou volbu podporujeme, proto na této schůzi podpoříme v prvním čtení návrh ústavního zákona, nicméně následně budeme uplatňovat některé pozměňovací návrhy. Ty pozměňovací návrhy vyplývají z přesvědčení, že v případě zavedení přímé volby prezidenta je samozřejmě legitimita takto zvoleného prezidenta trošku jiná než u nepřímé volby a v ústavním pořádku musí být váha jednotlivých složek moci vyvážena. Je proto potřeba upřesnit a upravit pravomoci prezidenta a také jeho ústavní odpovědnost. Proto budeme při projednávání samozřejmě uplatňovat už dříve předkládané pozměňovací návrhy, které se týkají například upřesnění pravomoci při jmenování členů Bankovní rady České národní banky, tak aby to byla takzvaná kontrasignovaná pravomoc, ke které prezident bude v budoucnu potřebovat souhlas vlády. Dále jsme navrhovali úpravu v oblasti udílení milostí, aby v některých případech tam, kde ještě není pravomocný rozsudek, kde by prezident nařizoval zastavení trestního stíhání nebo nařizoval, aby se nezahajovalo, tak aby i v této pravomoci potřeboval souhlas vlády České republiky. Velmi důležitá je oblast odpovědnosti prezidenta. Je naprosto nepředstavitelné, že přímo volený prezident by byl z ústavy zcela neodpovědný. Jednak jde o obecnou formulaci v ústavě v tomto smyslu a pak i o některá konkrétní ustanovení, zejména jde o trestní odpovědnost, kdy ústava říká, že prezident za trestné činy není odpovědný a že za ně nemůže být trestně stíhán ani po skončení funkce. Není představitelné, aby prezident republiky nebyl čistě teoreticky, než bych si myslel, že by k něčemu takovému mělo dojít, ale aby byl neodpovědný například za spáchanou vraždu, znásilnění, loupež nebo podobné trestné činy a to ani po skončení výkonu funkce. Tedy budeme navrhovat úpravu i v této oblasti a zároveň samozřejmě naše ústava je velmi nedostatečná už dnes z toho hlediska, že odpovědnost prezidenta lze uplatnit pouze v případě velezrady, což je velmi omezená odpovědnost. My samozřejmě budeme navrhovat i posílení od možnosti odvolání prezidenta republiky. Částečně už to i v tom předkládaném ústavním zákoně je, ale budeme navrhovat posílení toho principu, že prezident by měl být odvolatelný i za porušení ústavního pořádku. To znamená v těch případech, kdy závažným způsobem poruší své povinnosti, které vyplývají z ústavy a dalších ústavních zákonů České republiky. A na závěr bych chtěl znovu zdůraznit, že máme zájem na tom, aby tento zákon byl schválen a proto v prvním čtení tento zákon podpoříme i přes uvedené výhrady.